Zeleman za pokret, druže komandante. Co pro vás může pěchota udělat, pane? Je-li nepřítel na dostřel, jsme na dostřel i my. Svest. Imate li naređenje za mene? Koho máme převést? Že se chystáte riskovat naše životy?
něco víc na dovzduchu, sundáme to. Transportní jednotky udělají, co budete chtít. Zbraně připraveny. Jeli nepřítel na dostřel, jsme na dostřel i my. Říká se, že mrtvý zvěd je dobrý zvěd. Zase deševat, druži komentáře.
benzín, součástky. Stačí říct? Comandante.
chcete svést? Na pěšáka a jeho kvér. Závod slečinky, rozdělte se! Slucham.
Posso dar vam želje dobrodošlicu.